Pandemie koronaviru letos tvrdě zasáhla uměleckou scénu, mimo jiné divadla i divadelní soubory. S nelehkou situací se snaží vypořádat i hradecké Klicperovo divadlo. Herci i během druhé vlny pandemie stále intenzivně pracují, zkouší. Část projektů se přesunula do virtuálního světa. Ale i v těchto dnech zůstává hlediště prázdné. Jedeme dál, zkoušíme, doskoušeli jsme vlastně hnedka v září, my jsme začínali vlastně už v srpnu, jsme začali znovu pracovat, naskoušeli jsme tři premiéry, jsme měli hnedka během toho září, takže to bylo velice náročné a čtvrtá premiéra, ta se už neodehrála, ta potom vlastně skončila u generálky a teď jsme zkoušeli opět další inscenaci, na to jsem doufám, že teda už konečně budeme někdy otevřený a budeme moct všechno tohle předvést lidem, protože si myslím, že opravdu se nám podařilo v několik nádherných inscenací, ale je to velký problém pro nás, samozřejmě jak ekonomicky, tak vlastně i lidsky, protože ti herci jsou závislí na těch divácích. A takhle je to velice nepříjemné pro nás, pro všechny, tak jako opravdu asi pro celý národ a celý svět. Divadelníkům chybí kontakt s diváky i potlesk. Zkoušení do šuplíků není vůbec příjemné. Bohužel ani závěr roku zatím nevypadá příliš optimisticky a divadelníci zatím vůbec netuší, kdy se divadlo znovu otevře. No, ty vize nejsou zatím nijak růžové, protože teď vlastně jsme se dozvěděli, že všechna pražská divadla po dohodě s magistrátem nebudou hrát až do konce února. A my samozřejmě budeme nějakým způsobem jednat asi tady s magistrátem, jak to bude tady. Protože zaprvé teď ta situace pořád nevypadá, že bychom otvírali a je velice nepříjemné pro nás i pro diváky. Vlastně, když oni si koupí vstupenky, pak se to neodehraje. My samozřejmě máme přesunutá představení, která už byla přesunutá. Vracíme peníze, je to nepříjemné opravdu pro nás, pro všechny. A tak uvidíme, jak ta situace se bude vyvíjet dál a jestli teda budeme hrát ten leden únor a doufám, že co nejdřív rád budeme. Klicperovo divadlo i v tomto náročném roce dokázalo získat hned dvě nominace na cenu Thálie, a to za dvě role v inscenaci Kdo se bojí Virginie Woolfové. Nominaci na Thálie získala Anna Peřinová a Filip Richter-Moc. Přání umělců do následujícího roku je jasné. Popřála bych samozřejmě všem hodně zdraví, to především, a popřála bych nám všem, abychom už mohli se sejít u nás v našich hledištích s diváky, protože herci se na to už velice těší a doufám, že to bude co nejdříve.